Ahoj, vítám vás opět u další hry, tentokrát je to Hearthstone. Jsem velice rád, že tady můžu pořád být. Určitě tak... se mě ještě plně nenabažili. Já si myslím, že určitě tady ještě potřebuje ještě diváci, myslím, že tady to zase určitě budou ready. V každém případě, a co se teďka bude probíhat, tady to je vyvrcholení celý národní Hitpoint ligy, celého Asus Finals, my tady už dneska na druhém streamu jsme hráli celou topku. A hráči jdou o 10 000 krásných, plus hrajou o krásný HyperX sluchátka, takže určitě tam moc co hrát. A teď už má každý z nich, myslím, z těch 3 000. A bude to Milané proti Mirarimu. Milané proti Mirarimu. Asi možná bych měl možná o nich já co spíš. Nebo... No, jako vím, že jeden je z Fraternitas a vím, že druhý má pěkný tričko. No, Mirari byl můj teammate. Mirari se mnou hrál v Mind Sanity. On teďka byl odejít, ale celkově dneska se mu tady dařilo hodně, hodně dobře a jakoby bral i deky, který normální lidi si nebrali. Že třeba bral Zo, byl jediný člověk, co si bral Zo na tady ten turnaj. Pak teda nějaký paladiny a myslím si, že vypadá to, že můžeme skočit i do hry první. Jo, vidíme Melanieho, jak už si tady, ne, Melanie ne, to je ten druhej. A Mirari, to je ta Mirari, no. Dlouhý vlasy Mirari. Mirori. Mirari. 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 Melanie Mirari, no to se bude krásně plíst. Tak jo, tady je teda ten Melanie, utrží vítězství pro Fraternitas, které se jim nedostane. Nedostal se jim to v Loku teďka. Vlastně, no, že? Právě. V Loku se jim to nedostalo, tak třeba to tady Melanie zachrání, ať Fraternita celkově neodcházejí se slzami v očích z tohoto turnaje. A máme tady matchup. A vypadá to jako druid proti Paladinovi. Já bych možná byl rád, kdyby jsme viděli... Dudu, to mám podepsaný takhle. Jo, vypadá to, že už snad uvidíme i hru. A jsme tam dokonce. Jsme tam, takže na jedné straně vidíme... Kontrol Paladina, je tam Ragnaros. A počkej, Mirari hraje Kontrol Paladina? Možná. Tak jsem si možná spletl, protože já jsem myslel, že hrál právě Vánoční stromek Paladina. V každém případě tady to vypadá jako, že ten Spectate mod je bugly, takže bychom možná potřebovali produkci, aby nám to ještě jednou skočila zpátky do hry. To se někdy stává, protože Blizzard není úplně ideální, aspoň nás tady musíte vidět. Herny nekrásný. Já, jo. To je určitě to, co chcete vidět. To, co určitě chcete vidět. Náhodou, co hraješ docela hrcům často, ne? Já se tě vidím vždycky na konci streamu. Jo, většinou. Tak jako mě to na telefonu, je to superový vždycky, když jedeš šalinou, nebo když jedeš autobusem někam, nebo když si musíš odskočit, tak si jasně, můžeš hrát u toho Hearthstone, a to je bezva, protože máš u toho prostě smysl. Prostě cítíš, že netrávíš svůj čas zbytečně na tom telefonu, že nehraješ jenom na to, aby strávil čas, nehraješ nějaký Fallout Shelter nebo Angry Birds, ale hraješ něco, co je zábavný a zároveň něco, co ti dává naději, že někdy staneš právě tam, kde je teď Melanie a Mirari. Melanie, já těžké jednou opravím. Měl jsi těžký den. To je v pohodě. Já nevím, proč to musí být tak podobný vždycky. Extatus Fraternitas, je tam to S, je tam to T, tady oba hráči mají to M. A Mirari už tady docela dost drsně vyjíždí se svým Control Paladinem. Je tam sice Tyriona a Ragnarose, ale... Já si myslím, že to nakonec bude ten Vánoční stromek, ten Mysterious Challenge, protože vidíme tam tu Secretu, kterou v tom kontrolu moc nečasto nevidíme a vidíme tam to agro právě v podobě třeba toho Spidera a toho Shedra. Takže Ragnarose a Tyrione si tam prostě přidá, aby měl větší jistotu později ve hře. A zatím jako se mu daří se tady, si tady vytvářet velkou board prezenci. Teďka samozřejmě traduje, bojí se, že by mohl přijít nějaký plošný swipe, který by mu to všechno sebral. A Melanie tady vypadá velice špatně. Potřebuje svého oponenta sundat alespoň na 14 healthu, aby tam mohl dát to... Force of Nature, Savage Roar combo, který ale používá okamžitě teď, jinak by si nezachránil život, že? Přesně tak, on tady má dokonce výhodu, že jelikož má dva Innervaty v té ruce, tak on teďka může zahrát oba dva Savage Roary právě nabuffovat právě všechny ty stromky dvakrát, a což každý ten stromek najednou bude mít 6 útok. A teď je tady dost důležitý vědět, co Mirari má právě za secrety, protože tam je samozřejmě novo sacrifice, to je nepříjemný. A Get Down, tady právě to jedno stroma vyblokuje a je tam Avenge. A tady to, jestli by bufflo Belcha, tak by to bylo hodně nepříjemný. Snaž, že si tady pro něj nestávám.
asi jo. A tady nebude líto, takže Milan je ve velice špatné pozici, má jenom dvě karty, z toho jedna už mu v téhle fázi moc nepomůže. A má proti své paladina, který bude házet další a další kreaturky na tuhle desku. A další damage přichází do obliče Melanemu. To je ještě docela dost zajímavý, že vlastně Mary se rozhodne, že bude furt rád okolo toho swipeu. A proto právě traduje ty jedna jedničky, jak si právě podotknu právě i minulý kolo, že se snažil tradovat ty jedna jedničky, aby toho okolo toho co nejvíc hrál. A teďka Mary si myslím, že měl Tyrion na ruce. Jo, a má tam ještě Ragnarose, takže... Tady to už vypadá docela jako konečná. I kdyby se nějakým zázračným způsobem podařilo Melanemu tohodle docela velkýho frajera zabít, tak Mirari dostane do rukou meč, který prostě jedním zásahem ukončí Melaného život. Přichází Taunt, který by ještě mohl získat nějakou naději. Tam by mohl získat nějakou naději, ale furt to je dost špatný, protože teoreticky tam je one damage of lethal. Ten Ragnaros by to úplně celý ukončil. To byla rychlá hra. No takhle možná ještě stihneme toto dohrát za půl hodiny, to ideálně. To byla rychlá hra. A to byla dohoda, že tady budu na jednu hru a pak mě nahradí Faeli. Tak čau! To nevím, co máš domluvený s Chelsea. Tak čau. Smokem, možná. Užil jsem si to, děkuji moc za hru. 3 minuty. A tak vánoční stromeček. Víte tady z toho je to, že vánoční stromeček vyhrál, a jelikož je to Last Hero Standing, tak vánoční stromeček bude hrát znova. A což může znamenat, že to může být další 5-minutová hra. A to by se vyplatilo. Vánoční stromeček bude hrát znova. Takže když někomu porazíš hrdinu, tak ten hrdina už nemůže hrát. Ne, ten hrdina ti zůstává právě, že tady to, že nemůže hrát, to je jo, formát Conquest. A vánoční stromeček vyhrál, ale... No, ale tady to my hrajeme Last Hero Standing. My jsme se vrátili právě k Last Hero Standingu. Takže je to právě opak. Právě opak, přesně tak. Takže pokud vyhraješ s deckem, tak ho můžeš hrát dál. A pokud s ním prohraješ, tak samozřejmě ten deck přicházíš. No, jo, takhle jsem to pochopil původně. Mm-hmm. Tak to je docela zajímavý koncept. Prostě když někdo umře, tak umře. Už ho nemůžeš prostě hrát. Už nemůžeš hrát, když se mu roztříštil obrázek. To chápu. Žádná destrukce od přísta nepřichází. A tady vidíme teda, že a samozřejmě Mary zůstává u toho Paladina a Melane, já nevím, co přesně to vidím, to vypadá na Varlocka. A vypadá to na takovýho Rhinoloka a je to přesně to, co jsem ti o tom povídal, no, že tak to jsem zvědavej. Leroy Jenkins Faceless Manipulator s Power Mangem Combo, Rhinolok. To jsem zvědavej, protože na tohle kombo potřebuje Emperor, aby to mohlo celý zahrát, protože už teďka, jak tam má ty 3 karty, tak můžete vidět, když znáte základní matematiku, že to stojí víc jak 10 many, že potřebuje ty mana kosty nějakým způsobem snížit. Což asi samozřejmě Milane chce hrát tak dlouho přes toho Rina, aby mohl tohle celé kombo mít. A popravdě tady to právě přesně jak říkáš, a chceš tady tu hru stolovat a pak ten Rhino Jackson tady tomu deku hodně pomáhá v tom, že najednou máš prostě 10 životů, zahraješ Molten Gianta, Rhino Jackson a zatantuješ to třeba Argusem a najednou resetneš celou hru a pak třeba dojde i ten Power, ten Emperor a právě na to Leroy s tím Facelessem. Docela zajímavý deck a v každém případě, když možná mi trochu přijde, že tady ten deck je trošičku lepší s Erkin Golemem místo Leroy Jenkins, ale to je můj názor. Osobní. A Dark Peddler to je dobrý pick-up, protože to Milane mu dá něco na výběr. Flame Imp nevypadá špatně. Já bych ho asi zvolil až po tom, co by měl v ruce Rina, protože jít do dalšího 3. damage do faceu. Určitě to je trošku nebezpečný. A tady teda vidíme, že tam byla ta Avenge, která právě se teďka zlepšila. Ještě tam je navíc Competitive Spirit, to znamená, že najednou z 2 malých minionů se stavají dost 2 velký. Vánoční stromeček hype. Jsou teda ty Vánoce. Přicházejí ale jenom 3 secrety, to znamená, že Mirari jich nehraje moc. Jich nehraje moc. Teďka Milane popravdě on může, má v ruce samozřejmě ten toho Molten Gianta, má v ruce ten Powerlombing, který teďka může využít na Shadow Flame. Což by mělo vyklírovat skoro celý board. On by se měl pokusit teoreticky zautočit do Shadra, nevím, jestli Milane viděl, jaký secrety by tam měly být. To bylo. A k tomu ještě můžu zahrát toho Molten Gianta. No, tak uvidíme teďka, jestli to bude chtít jít do obličeje s tím Dark Peddlerem, nebo zabít toho Shreddera, aby to, co se z něj vyhodí, se vzalo společně se vším, co se bere tím Shadow Flamem. Možnost Dark Bomba na Shreddera plus Shadow Flame to nemá, na tomu nezbývá mana. On tomu přesně nezbývá mana.
Tam jako další možnost by teoreticky byla něco jako zatauntit, ale jakož právě zhrál ten Power Roaming, tak si myslím, že tady bude spíš ten Shadowfang. A dokonce se rozhodl nezautočit, což bylo taky docela zajímavý, protože... To teda. Teďka úplně zbytečně právě samonlo tu redemisi, to mohlo spát samonlo něco jiného. Já si taky myslím, mohl procnout ten Evitch na něco, co by pak stejně zabil. A jestli tam je ten Defender, tak Noble Sacrifice, tak by ho mohl potom vzít s ním, protože by se ten redemption použil na ně. Teďka tady máme... V každém případě lethal od Mirelyho, to znamená, že Mirelyho teďka bude víc 2-0 a jediný, co mu stačí, je vydat další hru. A má na to všechny tři deky a stane se finalistou nebo výhercem Asus Finals. Teď to bude Paladin proti Paladinovi. A popravdě Milane nehraje Vánoční stromek. Milane hraje taky Paladina samozřejmě, ale hraje novou kartu Anything Can Happen, což je karta za 10 many, která samozřejmě všechny, bo to maximum modlouků, který umřeli tady tu hru. A to dává dost velký burst combo v podobě právě s modlokájem, s bar lídrem a tak dále, co může dát až 30 damage, přes 30 damage v jednom kole klidně. Milane hraje takový velice zajímavý deky, zatím se mu ale nepodařilo ani jeden z nich předvíst tam v dobrým světle, je to možná kvůli tomu, že proti němu snad nejsilnější věc, co v téhle metě můžeme potkat. Vánoční stromeček, Paladin, Mysterious Challenger, ty nejvíc broken věci, k tomu ještě do toho tam naházel nejsilnější legendárky, Tyrion, Ragnaros, aby toho nebylo málo, docela se divím, že do toho opravdu nadspal takových 30 karet, protože když se pokoukneš jednou, vidíš klasického agro Paladina a najednou ti vyjede takovýhle Ragnaros, jak se to tam může vejít? Jak se tam může vejít? Teďka možná to máme ještě trošku od produkce to přehozený, protože Milane má 0, Milane je právě že nahoře a Mirady má 2, který je teďka dole. A v každém případě tady to vypadá dost dobře pro Mirelyho, protože má 2 kvát Knife Jugglera a potom má Master for Battle, což bude hodně jugglu. Na druhou stranu my tam vidíme, že Milane má tu konsekračku v ruce, a takže nějakou tu odpověď na to bude mít. Jo, tady asi přijde plošný clear, kvůli tomu netraduje svoje miniony. A Mirelly musí tradovat do tohohle akolity, protože kdyby začaly lítat díky, tak by si za každou tu kudličku Milane vzal jednu kartu, což je samozřejmě, co on nechce. Co ale on chce, je, aby měl Mirelly takhle plný board, protože on to pak jednou kartou všechno spláchne výhodně, což je podle mě přesně to, co udělá tenhle tah. Přesně to, co, jak říkáš, tady Milane teďka může vyklírovat samozřejmě ten board. A popravdě Mirelly má teda ten Master for Battle, který tak nějak mu ten board udělá, ale nemá nic silného. On by si tady představoval něco jako Shredra. Shredra by radši chtěl by zahrát něco silnějšího. Ten Master for Battle mu bude muset stačit, ale my tam vidíme, že Milane má v ruce třeba Valtpyromancera, který je dost jednoduše se schopný zbavit právě těch malých minionů. A samotný minibot může být taky dost dobrý. Aha, přichází Modlock Warleader, přestože nemá co bufnout. Milane určitě chce nějakým způsobem zmírnit to agro, protože už má jenom 16 životů. Jak se říká, přichází Belcher a máme tam i novou kartu, která určitě přišla z Adventure Modu. League of Explorers, přesně jak to říkáš. Je to vlastně karta, která se dá využít jako removal a dá se využít jako i buff up vlastních minionů. Jakýkoliv minion, který to targetuje, tak vlastně může změnit na 3-3. Což je dost silný, že se hrá přesně do tempa i na removal. Mirelly se povedlo mu se zbavit toho Warleadera, který se potřeboval zbavit. Milane má teďka trošku šanci zpátky do té hry dostat. On má v ruce konsekračku, která může být s ekvalitou board clear kdykoliv, když si zamane. Má tam právě anti-heal bota, což má tam to heal, další Leon Hands, další heal. Takže tady ta hra ani zdaleka není u konce. A i když Mirelly má dost dobrou ruku, v podobě právě toho Bluma a Ragnarose, tak to není dostatečně silný. Zatím. Tak Mirelly krásným způsobem clearuje board, svůj si udělal docela dobře. Milane ale má dobrou odpověď na tohle všechno, má Consecrate Equality, má i Pyromancer Equality, ale tohle si určitě bude chtít schovat na nějaký větší miniony, protože to, co Mirelly zahraje další kolo, se mu určitě nebude líbit.
Tak, tady přesně to vypadá spíš na to setupnout si nějak ty životy zpátky od Milaného, aby byl na to trochu healthy. Tady Mirady bude muset fírovat a přijde boom, na který už by to Equalita, jak se říká o ní chvilkou mluvil, a mohla přijít. A docela bych ji očekával popravdě. To asi ano, ještě to může zahrát Čau, jestli chce zoufala healthy, což samozřejmě potřebuje, má jich 20. Má ještě k dispozici Leon Hands, tady přichází Equalita a Pyromancer combo, který sice zabije sebe, oh můj bože, RNG, please. 7 damage, a těch 7 damage je dost popravdě. Mohlo to být 2 damage, je to 7, Milané určitě nemá svůj den. Vypadá to tak a tím spíš, když tady přichází ještě Ragnaros, the Firelord. A tady Mirari asi chce hitnout face. A tohle byl si myslím asi nejhorší target, co to mohlo hitnout. A tady teda vidíme Anything Can Happen, který není teď dostatečně silný. My jsme viděli, že vlastně Milané zahrál jenom jednoho Murloka, toho Warleadera. Takže teďka kdyby Milané toho, kdo měl 10 many, tak i kdyby to zahrál, tak vlastně to vysomonuje jenom jednoho miniona. Milané se moc nebojí Ragnarose, ale... Ani nechce zautočit, jako... Tady ten útok, že nechtěl zautočit, byl z toho důvodu, že se bál Noble Sacrificeu. To jo, ale i kdyby ho procnul, tak ten Warleader přežije, ne? To přežije, ale zabije to pak zbraní. A Ragnaros pojede 100% na face. Jo, ta zbraň, na to jsem zapomněl. Ajda. A tady do face, to je to, co mě potřeboval. My tady teda vidíme, že Melane má nějaký odpovědi v podobě nějaký třeba konsekračky True Silveru, ale je to zase dost damage, který Melane bude muset dostat do hlavy. A hlavně tam je Avenge, takže to bude dost zajímavá, kam se procne. Vidíme, že to procne na toho minibota, což taky není úplně příjemný. To vůbec není, tam je potřeba další kvalita, která by byla možná zahrájka. Už se rozhoduje, jestli s tím Warleader nejít do face. Tentokrát už tam určitě ta Noble Sacrifice, která tam zrovna přišla minulý tah, když se toho bál a byl tam Avenge. Přichází Sylvanas. A přichází Sylvanas. Sylvanas ta je dost dobrá z toho důvodu, že pokud by to náhodou hitlo toho Raga, a ten Rag hitnul tu Sylvanas, tak ta Sylvanas může to právě ukrást. Tak to je výborný. Ale my tady vidíme, že teďka Mary má dost damage v ruce. On má vlastně Blessing of Things, což je samo sobě a další 4. Má zbraň. To máme 9. 9, 11. Oh. No jako co teďka Mirai může udělat, co by se mi líbilo asi nejvíc, je, že by zbraní svoji zabil tu 3-1 a pětkou by šlo do hlavy, zahrál jenom malýho Duda 1-1 a potom... Teďka máme 50-50, že Mirari si bere finále Hearthstoneu 3-0. Tak uvidíme, jestli Milané opravdu nemá svůj den, tak Rak půjde do face, jestli svůj den má, tak půjde do Sylvanas. A uvidíme, jak to ta ukradne ten Taunt 5-4. Tak co to bude? Face nebo... Oh, 50 na face. 50 a to znamená, že Mirari vyhrává 3-0 celé Asus Finals.